Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dnes se podíváme na nové extraligové boxy od společnosti Sportzoo. Slovenská společnost Sportzoo, když se dostala na náš trh fotbalovou Fortuna ligou a sklidila celkem velký úspěch. Uvidíme, jaký to půjde v hokeji, kde nahradila OFS, které bylo velice oblíbené. Na první sérii se nějakou dobu čekalo, ale fanoušci se konečně dočkali a máme tu hned 4 boxy, různé varianty, na které se dneska podíváme. Máme Retail Box, Blaster Box, Premium Box a Exclusive Box. Co se v jednotlivých boxech dá najít, se sami podíváme a vše vám doplním ještě infopanelem, který můžete vidět na obrazovce. Doplnil bych tam vždycky poměry vkládání. A nejzajímavější je ten Exclusive Box, kde se nachází i karty Unique Mark, což jsou memorabilie s kouskem jména a podobně. A dále jsou tam různé parálky, nejvyšší jsou v Exclusive Boxech Gold do 19, pak jsou Red do 49 a Blue do 99. Spousta zajímavých insertů a nejzajímavější jsou samozřejmě podpisy a memorabilie. Víceméně i Retail Box by vám měl nabídnout aspoň podpis nebo memorabilie, případně limitovaný insert. Jdeme se na to podívat. Tak se na to jdeme mrknout. Začneme. Tím nejlepším nebudu to stupňovat, protože nevím, jestli byste se chtěli prodírat retailem a blasterem, i když proč ne, vezmu to zpětně. Takže začneme úplně tím nejlepším, a to Exclusive Boxem. Tak, jdeme. Tenhle balíček, který nejde vyndat. Super. Tak. Jdem na to. Takže řadovka Ordoš, Svačina, Kristo. Kartičky už jsou pevnější než ty, co byly, myslím, jako promo. Rohan, Kudrna, Moravec, Suchánek, Vitásek, Koch. A máme tu Team Power, Berani Zlín, logo Zlína. Team Power Petr Čerešňák, obránce Plzně. Další Team Power, a to je David Šťastný, z Mladé Boleslavy. Radek Smolňák z Mountfieldu. David Krejčí na Team Power za Olomouc. Martins Dzirkals z Plzně a Milan Gulaš z Budějovic. Pak Magic of the Goalie, Milan Klouček z Dynama. Denis Godla, karty tady tyhle vypadají teda líp než na skenech, z Litvinova, a Dominik Hrachovina za Motor. Pak tu máme nováčky, roky premiér Tomáš Chlubna z Motoru a ze Sparty Jakub Konečný. League's Best, na ty jsem se těšil, a je tady Tomáš Vlasák za Plzeň a Petr Ton za Spartu, je slušná jména. Tady bychom měli mít naše paralelky. Tyhle jsou tuším Gold do 19. A tam Martin Hanzel za Motor. 15-19. A Petr Vrána z Třince. 19-19. Třetí Goldkou je litvinovský Andrej Kudrna. 5-19. A tady máme Supermana na League's Best. Paralelní variantě do 149 a je to Pavel Patera. Náš podpis je level 1, Aleš Jergl z Mountfieldu 57 z 90. A krásný Team Power
double podpisovka a tam Tomáš Bartejs a Michal Krištof z Komety, limitace 25/25. A poslední karta je od něj tlustá. Vítkovický Petr Friedrich, Flaming, Game Used Flaming Stick, limitace 35 z 35. Pěkný kousek hokejky. No, tak to byl náš exclusive box, myslím, že super, ten Team Powder podpisovka Komety je fajn. Vítkovice na hokejce, super. Jak jsem psal, vždycky ty názvy jsou takový zajímavý v Česku. Hobby byl vlastně UFSK Retail a exclusive bylo jako kdyby hobby. Tady to máme ještě rozdělený úplně jinak, hobby tady vůbec není. Blaster vypadá jako hobby z hokeje, jako z NHL. Tak, takhle máme v tom premium balíčky. Tak se na to mrkneme, to už je mi příjemnější než ten jeden stříbrnější balíček, ale zase pochopitelně to plnění je jiné. Tak nevím, aha. Tak takhle vám to rozbalo, nebudu, když ten hit je na konci, což je nešťastný zase. Zajíček, Vitouch, Marinčin, Škůrek, Gevíze, Huf, Kacetl, Magic of the Goalie, Jakub Sedláček za Olomouc, Team Power, Martin Ružička a podpis Jiří Ondrušek, 29 z 90, to ten level 1. Takže tři lepší karty v balíčku, je fajn. Mimo obraz, Kovář, Jaromír Jágr na řadovce, Vopelka, Hýbl, Kousal, Čerešňák, Přikryl, Magic of the Goalie, Jakub Neužil, Team Power, HC Vítkovice, je logo, a Patrik Parkonen na červené, Red Paralelce do 49 z energie, limit, první ze 49. Takže máme Jaromíra aspoň na řadovce, říkal jsem, že z celého toho breaku budeme mít ještě na něčím jiném. Uvidíme. Chloreu, Faško Rudáš, Oženílek, Ivan, Černoch, Mikuš, Filip Chlapík, Magic of the Goalie, Tomek Matej. Matej Tomek. Team Power Kometa a limitovaný ruký premiér Tomáš Machu, limitace do 149. Hladoník, Cingel, Lev, Navrátil, Lukáš, Beran, Jakub Sedláček a Pavel Paterna, League's Best, Team Power, Michal Krištof. Druhá limitovaná karta je Tomáš Forst do 49 z Mladé Boleslavy. Kodítek, Sobotka, Klimeš, Bou, Kaše, Tomáš Persi, Flick, Magic of the Goalie, Alexander Salák ze Sparty, Martin Zirkals z Plzně a Skladna Martin Kehar, první ze 49. Torel, Kašík, Planěk, Bindulis, Kousal, Holík, Galvinč a Michal Sub na League's Best, Team Power Tomáš Bartejs a Darek Heitzman ze Zlína, 17.49. Němeček, Pavlík, Forst, Rohlík, Zachar, Hetzl, Nakládal, Miroslav Svoboda, Goulí, Team Power Filip Novotný, máme Game Used, Jersey, podepsanou variantu, tak to je super.
Roman Polák. 14-25. Tak to je moc hezká karta. Romana Poláka. To se mi líbí. Roman Polák je aspoň tím i působením v zámoří. Samozřejmě pro mě známější jméno než některé ostatní. Takže tohle je fajn. To si myslím, že se povedlo. Balinský, Straka, Sobotka, Donahý, Onejsek, Kučeřík, Vála, Tomáš Chlubna, Ruký premiér, Team Power, to vypadá jak nějaká hrací karta, energie. Máme ty nováčky, už jsem to tady určitě domotal. Team Power, tedy energie Karlovy Vary a Olomoucký řezníček do 49 na červené paralelce. Tak, a zbývají poslední dva balíčky, myslím, že Novotný, Paulovič, Kotala, Stránský, Tomáš Plekanec na řadu se dám Jaromírovi, Strnad, Maroš, a Štěpán Lukeš na Magic of the Goalie, Team Power, Patrik Zdráhal a Denis Robertson z Dynama. 37-49 paralelka. A poslední balíček z Premium. Koukal, Krenželok, Forman, Kučera, Birner, Klíma, Dolejš, Lalancet a rookie premiér Jan Bernovský. Team Power, Petr Čerešňák a poslední paralelka je Tomáš Bartejs z Komety. Tak to bylo, myslím si, že je příjemné, je trochu bližší tady ten styl otvírání, kdyby ty měly být prostě schované v balíčku, v boxu a ne v jednom velkým balíčku, ale chápu to, zase to má taky své kouzlo. Nicméně myslím si, že tohle je hodně slušná trefa na Premium Box. A je to Roman Polák, Game Jersey, Signature, do 25. Tomu byl ještě druhý podpis, takže myslím, že fajn, Jiří Ondrušek z Olomouce. Je tam 7 těch červených paralelek, když chytá ta lepší jména, třeba Plekance s Jaromírem, jako jiného, tak si myslím, že taky zajímavě. Tak jo, uklidíme to a přejdeme na Blaster a Retail, tam už to bude asi hodně o řadových kartách a těch levnějších intertech. Tak se mrkneme teda na ten Blaster. Si poprvé, co vidím Blaster tady v takovéhle krabičce. Tak se tam podíváme. 6 balíčků pouze. To budu zase rozbalovat mimo záběr. Hanousek, Kundrátek, Kohout, Plutnar, Najman, Magic of the Goalie Jan Růžička, Team Power, další hrací karta Mladá Boleslav a Energie Petr Koblasa. První z 99, to máme ty modré blue paralelky. Druhý balíček. Mindulis, Kousal, Horký, Jiříček, Krenželok, Jakub Neužil na Magic of the Goalie, Team Power, Martin Růžička a další třinecký hráč Milan Doudera na modré paralelce 77 z 99. Frišara, Trška, Hrňa, Bambula, Forst, Magic of the Goalie Miloslav Svoboda z Plzně, Team Power, Tomáš Plekanec z Kladna a Zlínský Pavel Kubiš, třetí z 99. Tak Pleky je fajn určitě. Šťastný, Slováček, Furch,
Mertl, Marinčín, League Best, už máme dneska po druhé, nebo dokonce po třetí, protože jsme měli paralelní variantu Pavla Pateru. A Juraj Mikuš na Team Power a olomoucký Jan Švrček na modré paralelce 99. Derner, Galvinč, Hladoník, Pospíšil, Dvořáček, Jiří Kulich na premiér ruky, Team Power Martin Ševc a Viktor Hybl jeské na modré paralelce 81 z 99. Tak a poslední balíček Blástru. Donahy, Honejsek, Říčka, Roman Horák, Vondráček, Jan Lukáš, brankář Olomouce. Tady máme modrou paralelku ještě před koncem, je to Marko Daňo Střince. Takže tady máme paralelní gold variantu a Magic of the Goalie a je to Landon Bow, skladná 98 z 99. Má takovou tu líbí zlatou Rainbow Folie a i Marko Daňo je fajn. A myslím, že je slušný na ten Blaster. Jsme těch modrých paralelek byla v každém balíčku, pokud se nepletu. Mám jich 7. Myslím, bylo 8 balíčků. A Pavel Patera opět na League Best. Kulich ještě nebyl. Jeep of the Goalie jsou fajn a tato parální verze. Do 99. Opět hodně Team Power. Což nás podle mě čeká i teďka v tomhle větším retail boxu, který mi zase vzhledem připomíná nějaký Gravity Feed nebo něco takového. Takováhle krabička, s tím, jak odma se do toho leze. Takhle. Jsem taky ještě neviděl takhle z vrchu. Takže budu brát po balíčku a zkusím to tedy. To jsou retaily. Tak nějaký pomačkaný. Jo, tak tak je ta, jak kdyby lepší karta, když je to třeba insert na konci. Tam má Zirka z Pavlí, Kovář a Team Power Šenkeřík. Může tam bude hodně řadovek. Habal, Sedláček, Baran, Šiška, Dusík, hrací karta, Sparta. Doufám, že se nám podaří složit aspoň ten base set, aby jsme vám naskenovali vlastně celý ten base set, včetně těch základních insertů. A vlastně budou sdílené náhledy na webu, takže vy si to můžete přidat do sbírky nebo do nabídky bez toho, aniž byste karty skenovali. To je vždycky hlavní motiv otvírat nové produkty. Krošejl, Derner, Friedrich, Balinčín, Balinskis, Vitoch a Liberec na Team Power. Uvidíme, jestli se podaří nějaká jersey aspoň nebo podpis, to by bylo fajn. Neman, Jiříček, Demel, Kovařtík, Kučera, Olomouc, Team Power, ale zatím máme jenom samé Team Power. Birner, Tomek, Furch, Lukeš, Sobotka, Filip Novotný na Team Power. Řezníček, Jergl, Dvořák, Kovařtík, Stehlík, Lukeš. Dialoga, Adámek, Černý, Kousal, Kvasnička a Team Power Jaromíra Jágra. Tak aspoň na něčem máme Jaromíra, na něčem jiném než na řadovce. McCormack, Novotný, Friedrich, Němeček, Kolár a Magic of the Goalie Jakub Neužil. A tohle bude puzzle karta. Vyzbírej všech 9 dílků a získej kartičku s podpisem hvězdy. Puzzle Quest kartička. Jo,
Vyzbírej 9 a zapni se o slosování. Jágr gulaš. No. Tak ještě to není jistoté, když to se sbíráte. Kamara, Jiříček, Baránek, Pospíšil, Zaťovič a Tomáš Chudna na ruký premiér, ale je to zase fajn zpestření. Lang, Nahodil, Dolejš, Kovařčík, Robertson a League's Best Michal Sub. To už jsme myslím taky měli. Dvořák, Hanousek, Klepiš, Bernat, Koch a Magic of the Goalie Dominik Frodl. Škůrek, Trška, Okál, Nestrašil, Venkrbec a Jakub Sedláček a Magic of the Goalie. A brankářských inzertů není nikdy dost. Tak. Šťastný, Bičevský, Zdravecký, Forman, Graňák a Authentic Signature Spartianský, dokonce level 2, to je do 60, Adam Polášek. Tak i z Retail Boxu můžete získat podpis, dokonce lepší než jsme měli, jak v Exclusive, tak v Premium, takže level 2 do 60, Adama Poláška, to je fajn. Tak to si myslím, že je super z těchto levnějších variant, hlavně pro ty, co prostě samozřejmě pro mladší sběratele a také pro ty, co sbírají ty týmy. Tím způsobem, že jsou ty řadové karty, které v tom Exclusive boxu moc není. Ondrušek, Plekanec, Nakládal, Zdráhal, Dočin a Modrá paralelka, Petr Strapáč, Solomouce. Tak se nám ten retail pěkně rozjel. Blomstrand, Huf, Kousal, Kučeřík, Růžička a Team Power Kohout. Plášik, Střítezký, Plutnár, Kantner, Strapáč, Team Power z Litvínova a James Irving. A Aaron James Irving, toho jsme ještě neměli, takže doufám, že i ty Team Power se skládáme všechny. Řadové karty už dám bokem. Salák, Vopelka, Daňo, Zuhrada, Hrachovina a Milan Doudera na modré paralelce, nevím, jestli už ho jednou nemáme. Nebo byl, máme tak, že máme druhého Douderu z 99, ještě trošku škoda. Ale tak samozřejmě to nemůže nikdo ovlivnit, když otvíráme různé boxy. Salák, Kacetl, Krenželo, Rudaš, Kotala a David Jiříček z Plzně. Honejsek, Krejčí, Doudera, Račuk, Kohout a Martin Růžička na Team Power. Cingel, Kubiš, Řepí, Kovařčík, Šlahař a Filip Novotný na Magic of the Goalie. Polák, Pavlík, Hřehoščák, Novotný, Holík a Luboš Horký na Blue Paralelce 99. A zbývají nám poslední tři balíčky. Plekanec, Havlín, Bondra, Krenželo, Kováča a Tomáš Havlín z Energie do 99 a modré paralelce. Šenkeřík, Popelka, Navrátil, Alacente, Estepan a Matěj Střítezký z Litvínova 27 z 99 a poslední balíček celé otvíračky. Kehár, Oleš, Dej, Straka, Rachůnek a modrá paralelka Pavla Kousala z Mladé Boleslavy. 21 z 99. Tak to byla retail.
Myslím, že byl hodně fajn tím, že se nám povedl podpis Adama Poláška a level 2 do 60 kousků a Team Power. Jaromíra Jagrák je fajn, ten nebyl ani v jednom z boxů předtím. Byl tam tady ten kousek skládačky. Bude to ta skládačka vlastně obalu a obalu těch produktů, kde je vlastně, vidíte, tam máme ten první kousek, jak kdyby tady bude navazovat Jaromír. Takže to je taky zajímavé. Tak já myslím, že fajn. Tak to byly jednotlivé boxy od Sportzoo, jak se vám líbily. A všechny karty se objeví u nás na webu, řadové karty formou kup teď a všechny neřadové karty jako inzerty, podpisy, limity a podobně budou v aukci od 25 korun. Vše bude začínat zítra, a to v pondělí, aukce poběží týden. Zároveň s tím vystavíme i nějaké extraligové karty, které tu máme na přeprodej, aby měli možnost i sběratelé naší nejvyšší soutěže si koupit více karet za jedno poštovné. My si dáme soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme o nějaký box, o nějakou cenu, a pod každým videem v měsíci můžete soutěžit a za každou správnou odpověď, komentář, získáte jeden ticket do závěrečného losování. Tento měsíc soutěžíme o box MVP 2021-2022 a moje soutěžní otázka zní, který typ karty vás z této série od Sportzoo zaujal nejvíce a proč? Já se na vás budu těšit v dalších videích, a to zejména v 22 minutách, které budu následovat také zítra. To je ode mě zatím vše, mějte se fajn, ahoj.